Tak máme krásný jarní počasí, že? Ahoj, já jsem Steak, vítám vás u dalšího týdenního vlogu a přišel mi balíkos, přišel mi z Čínos a vůbec nemám tušení, co tam je, protože jediný, co jsem si objednával, byl dron a upřímně, ten není takhle malej. Co když tu kameru dám se mezi plyšáky? No, až na to světlo za mnou, tak je to všechno v pořádku. Ale já si se můžu přitáhnout světlo. Aha, ne teda tak úplně blízko. To je možná ještě horší. Já už to mám vymyšlené, jak to asi udělám. Pohoda. Oh, damn. Přesně tak, je takhle blízko. Takže, what do we got here? I don't know. Jdem se podívat, co tu máme. Takže, vidím tady Molitan. Oh, to je ten dron. What the fuck? To je fakt takhle malinkatý. Fakt jsem čekal, že to bude tak třikrát větší. Tak tenhle ten je ještě tak dvakrát menší, než má táta. Tohle je ten dron. Já jsem čekal, že to ovládání bude zhruba takovýhle a ten dron bude tak asi třikrát větší, ale tohle je fakt neuvěřitelný. To úplně maximální spokojenost. Ten je fakt malinký. Jo, hrozně jste se ptali, kde jsem toho drona koupil. Koupil jsem ho na Wishi, což je něco jako AliExpress, takže asi tak, no. Já jsem to tam nechtěl dát do popisku, aby to nevypadalo jako reklama, protože nevím, přijde mi, že lidi v poslední době jsou na tohle slovo strašně hákliví, když nevím proč, ale Bůh ví. Tady to máte v porovnání s mojí rukou. A koukám, že v Číně serou i na šroubky, takže mi tam ani nedali žádný šroubek, takže možná to bude vypadávat. To je fakt drobonký. Škoda, že prší, no, tak jsem si mohl zalítat. Každopádně jdu ho nabít, jdu zkusit najít baterky, jestli mám doma, a doufám, že to půjde. A vyzkoušíme ho. Attempt number two. Oh. Tak nějak jako přemýšlím, jak to mám natáčet jednou rukou. To můžu hledat tak nahoru a dolů. A to není ončo, že budu muset počkat na někoho, kdo by mě natočil. Každopádně lítá výborně na to, jak je malinkatej, takže to je topka. A ještě bych vám chtěl říct teďka rychle takovou jednu věc. Kromě toho, že teďka je Shakes and Fidget Beaches. Jde o to, že pokud byste ještě furt chtěli jet na velikonoční Geekcamp, tak máte ještě jednu šanci, ještě tam je pár volných míst. Já do popisku, pokud nezapomenu, tak hodím odkaz. Tenhle velikonoční Geekcamp, tam jsem fakt mrtě těším, protože ohledně youtuberů, tak si myslím, že nás tam bude asi, dá se říct, ta nejsilnější a hlavně nejvíc kamarádská skvadra. Takže to je pecka. Tyjo, kámo, já zrovna začnu točit, když přijde Marťa domů. Čus. Jinak Hilda už zase visí na svém pravém místě. Tak jsem se s tím teda zkusil zalítat. A takhle nějak to funguje. Nevím, jestli je vybitý nebo ne, ale jedna přestala úplně fungovat. A ty další evidentně teďka taky, takže to ježiš. No, takže to zkusím dát na nabíječku a třeba to fakt bude fungovat. Ano, miláčku, přesně takhle. Tak nakonec jsme to rozchodili, stačilo to vypnout a zapnout. Klasiky, jak raději ajťáci. Vypni to, když to padá. Já nechci, aby s ním to točí. A však tě netočím. To já to držím, můžeš začít. hej, brzdí, kočko. Marti, jehle, bonbon. Do prdele, Marska. Tak tu si dám, tvůj. Tak víte, já myslím, že to je pavouk, ty vole. Ty jo, to bych skákal jinak. Točí se všechny, tak nevím. Ale blbě, tyvo. Asi blbě. Tam nejde trimovat, no, jak je to, no to z toho 3 kila, že jo. No, tak to je spíš na ježdění. Tak ne, tak věď. Tak já mám po dronu. Ne, je tam, já ho vidím vlastně. Tady je. Jeden den ho mám. Jednou jsem si v pokoji zalítal, jednou. Ty hodiny tíkají, ale nefungujou. Máme úterý a já teďka jedu za rodičema. Já si myslím, že s tím beděrem už se budu muset asi naučit žít, protože to vypadá, že ho tam budu mít na dosmrti. Teď už je to sice prasklý, je to takový červený, ale budíš. Každopádně už jsem u našich a mamka mi říkala, že mi prej poštou přišel takový balíček, že to je prej obraz. Tak jsem si říkal, to bude zase nějaký fan art krásnej, nebo že to bude prostě obrázek. To normálně na férovku zabalený obraz. Dobrý. Absolutně nevatuši, co tam je, ale doufám, že to bude cool. A za chvilku se na něj podívám. Já se teďka půjdu najíst a pak pojedem na ten nákup. To je dobrý druh stolu tohle. Tyhle si koupím, ty jsou nejlepší. Tohle se ti líbí? Tahle klícka? Máš při prvního ptáka, co tam do ní dáš? I ty jeden. Oh damn. Mamka chce už asi 20 let novou kuchyň. Tak 15. 3 roky. Tak 3 roky. Já nevím, to je taky kytíčkový. Já mám dvě kamarádky, nebo tři, který jsou takový, jak to říct, víly,
A těm by se tohle hrozně líbilo. Tak mamka už si vybrala, ale nevyjde si jí to tam. Je na to moc úzká. Kuchyň teda. Ježiši. Ano, mami, přesně o tom mluvím. Tohle to je přesně věc, kterou chci do svého bytu, prostě mít tam bar. To je úplně libová věc i s těma světlama, přesně takhle si přijdete a prostě co si dáte, borci? Pívko, pohoda. Já sám se ještě dívám jako po různých skříních a teďka přesně nevím, kolik mají centimetrů, ale zaujala mě tahle, ta rohová. Dal bych jí do ložnice, jenže dveře od pokoje bych měl zhruba někde tady, takže bych si tam musel jako vyříznout díru a pak bych chodil skrz skříň jako do Narnie. A to by bylo jináčí kafe. 3 roky sem chodíme, 3 roky tady mají tohle nekonečné zrcadlo. Já si myslím, že s mamkou jsme zvládli udělat takový nový rekord, lomeno achievement, protože jsem doma po 6 hodinách nákupu. To bylo šílený, každopádně moc jsem si toho nepřivez, z jednoduchého důvodu. Nikdy nic neměli, každopádně něco mám. První věc, co mám, tak jsou hodiny, protože tady ty nefungují, tak jsem si pořídil tyhle, respektive tyhle. The cold beer served here. Což bude zřejmě pravda. Navíc to vypadá jak zátka, vám to ukážu, až to rozbalím. Jsou to normální plechové hodiny a myslím si, že tady se budou fakt vyjímat zajímavě. A mně se strašně líbí takovýhle design. Já přemýšlím, jo, suším si tady povlečení? Povlečení, protože no, mám jich hodně, že? No to je jedno. Takže já je vyměním teďka. Já si myslím, že jsem zapadnul docela libově. Jak vidíte, točil jsem, takže tady furt mám ještě světla, protože hned po točení jsem jel za mamkou. Tak. Zbohem mé krásné hodiny. Doufám, že nevyrvu ten hřebík. Ano, paráda. Protože mě vždycky ten hřebík spadne, když tam nandávám hodiny a pak tam nejde zatlouct, tak ho musím zatlouct jinam. Nevím, z jakého důvodu jste holky nešli, ale teď už je to jedno. Doprčic, no jasně, ty vole, tak znova. Fajn? No, jako nový. Oni vlastně jsou noví. Když už jsem v tom pracovním nasazení, tak bych mohl opravit i světlo, co máme na záchodě. Sice jsme ho zkoušeli teďka nedávno nějak opravovat. Mysleli jsme si, že praskla žárovka, nepraskla, ale budeme to tam muset nějak zčekovat, protože možná jo. Ladadí, ladadu, ladadam. Dobrý, no, tam to je trošku vysoko. Je to. Já si myslím, že prasklá není, takže chyba bude asi jinde. Já jsem si teda radši schodil jistič na světla, kdyby náhodou přeci jen. S tou žárovkou nic není. Tak to bude chyba tady, no. Tak to budu možná muset zavolat elektrikáře, maximálně 100 W. Dobrý, tohle se tam má asi 7 nebo 5 možná. Uvidíme, jestli bude svítit, no. Dobrý, tohle beru sebou. Jistič nahodit. Tada! Pokračujeme v krasojízdě, co pak to tu máme? Aha, tam je ten obraz. Počkej, on je ve skle. Ohohohoho, damn! Ano, je to asi 2 nebo 3 litrový, kolik to má? Nevím. Panák na koňak. Ne, fakt je to větší jak moje hlava a budu do toho dávat špunty od vína, protože 2 roky je tady schraňuju a hned vám ukážu, kde je mám sklovaný a hnedka je do toho dám a pak se to sem někam dáme jako dekoraci. Oh, když na to koukám, je toho tam docela dost. Všechno to vlastně házím sem, takže se na to můžeme podívat. Ty kráso, to tady je všude někde. Dobrý. Když vezmu v potaz, že si kupujeme víno, co má i plastový špunty, anebo že si kupujeme třeba dost stáčení, tak si myslím, že jsme s Marťou docela pořádní alkáči. Jak to tady bude vypadat? Bude to hezké? Je to stejně veliký, takže to budu muset nějak designově vymyslet ještě. Ale já myslím, že to není špatný, až to bude plný, bude to ještě hezčí. Má to vypadá velká sklenička na víno, jako. Možná to na to třeba bylo určený. Nebo to je doktorsky udělaný, že když vám doktor řekne, můžete pít maximálně 1 skleničku vína denně, tak to myslí přesně tuhle. Pěkně 3 litry do toho nalít a je to top. OK, rovnou si můžeme říct, že pokud byste mi třeba chtěli poslat balík, už jste dospělí a pijete víno a sbíráte korkový špunty, tak kdybyste jich měli pár navíc, budu rád, když mi je pošlete. A my se teďka jdeme podívat na ten velký obraz. Tak jo, fakt to má na výšku asi metr, nebo jako 3/4 metru to má 100 pro. Oh, damn! To si děláš, kozy. To je pletený. To je pletený, jako kupuju tátovi. Milý stejku, posíláme ti nebo tatínkovi obraz, kterému díky tobě říkáme Whistlerova kytka. Jsi super, jen zkus svoji tvorbu trochu zaměřit aspoň 20 let plus. Někdy je to opravdu jen only child. Týdenní vlogy, 20 faktů a takovýhle věci, co točím docela pravidelně, každý týden mě zrovna nepřijdou.
pro děti, ale každý to zřejmě vidí jinak. Každopádně moc děkuju za ten obraz, je to libovka. Tatínkovi se určitě bude líbit, natočím reakci na to, jak mu to předávám, bude nadšen. Kort, když už ví, že mu to posílají i moji fans. To je prostě něco hustýho. Tak já teďka jdu, ježiš, jsem nějaký rozmazený, zaostři se. To je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat, no. Marti, jelikož teďka dávají v práce přes časy, tak jsem si řekl, že ne udělám, ale zprostředkuji výbornou večeři, tak jsem nakoupil sushi, máme tam lososový a okurkový, takže si ho večer dáme, koupil jsem i lahvinku vína, tak si uděláme takový pěkný večer a bude to pohodex. Jo, aha, teďka tady zrovna čtu, že jeho nejoblíbenější nebo jejich nejoblíbenější série 20 faktů a week vlogy, takže přesně to, co jsem říkal, no polovina mých videí minimálně je pro dospělý, nebo taky pro dospělý, co si myslím, že je fajn. Máme středu a už jsem zjistil, jestli to je žárovko nebo kontaktama. Přesně tak, je to kontaktama. Ale už jsem domluvený s bráchou, který je elektrikář, že se na to v sobotu podívá. Sedím si takhle u kompu a jelikož mám hodně kamarádů z Liberce, tak teďka koukám na zprávy a čtu si nový logo Liberce za 315 tisíc a je tam jenom jedna střížka. Tak mě napadlo, tohle by mohla být dobrá podnikatelská příležitost. A poslal jsem tohle logo starostovi Pece pod Sněžkou. Jako výhody to určitě má. Pec pod Sněžkou bude mít teďka 5 střížek místo jedný v Liberci a to si myslím, že je cool. A navíc jsem mu to tam napsal jenom za 400 tisíc. No neber to. Upřímně doufám teda, že starosta ví, že to je sranda, každopádně budu čekat na jeho odpověď na mailu. První chybička takového toho mýho designu, co jsem tady udělal, jsou tyhle hodiny. Jako oni jsou hezký, to jo. Ale když sedíte na gauči, tak absolutně není vidět, kolik je hodin. Já na ty ručičky budu muset dát asi nějakou reflexní nálepku, nebo nevím. Než já jsem Kubovi říkala, že bych s ním ráda jela ty hodiny nakoupit, protože jsem říkala, že určitě koupí nějaký hodiny, které budou stát za prd. A Kuba říkal, no to mi teda věříš, že jo. A pak přijedu z práce a pravím tadadá. Tadá! Krásný retro hodiny v bytě, kde nic retro není. To byla první věc. No to je pravda, no. Pak jako na nich není vidět večer, třeba když se koukáte nebo tak, tak není absolutně vidět, kolik je hodin. Takže... Pohoda. A s mamkou v sobotu pojedem do IKEA a tam taky nakoupím spoustu věcí. Co pak si to děláš za dobrotu? Vejce. Zdravím Honzu. Čau Borče. Čučko. Tati. Asi si všim, že mi přišel obraz tady domů od fanouška. A nevěřil bys, on nebyl pro mě, on byl pro tebe, takže už i fanoušci posílají obrazy pro tebe. Whistlerova květina. No to je. To je skvost. Pěkně ve skle, v lesku. Dobré. A já myslel, že to je pro tebe. Není. Ale prosím tě, já se musím převlíknout, protože mám furt stejný triko a stejný tepláky. I když to je vypraný, takže to vypadá, že v každém videu pohoda. Jsem pořád stejně oblečený. My máme taky půl roku stejný prostě radlové videí. Tak děkuji do videa, fanouškovi, za květiny Whistlerovi. Doufám, že do týdne přijde další 20 obrazů, je to tady je úplně top. A já teďka ještě jdu s rodičama natočit takovou jednu malou scénku, která bude ve videu, který bude tak do 14 dní, možná do týdne venku. Máme pátek, já jsem rozostřený jak blázen, zaostři se, tak dobrý. Jako kamera je to dobrá, ale pořád jako... Ta rychlost ostření je fakt slabá. Zrovna teďka se mi načítly teprve světlušky, tak tomu říká Marťa, já tomu říkám normálně světla nebo žárovky. Ona Marťa obecně uvádí takhle úhodně slov takový zdrobnělený, mě to přijde jako roztomilý, je to fajn. Chtěl bych vám říct jednu takovou novinu. Jde o to, že pokud jste pamětníci a věřím, že mezi těma x tisíci lidma, kteří se na tohle video dívají, jsou pamětníci, kteří mě sledují třeba už od začátku nebo už hodně dlouhou dobu, tak si možná pamatujete na klučiny, který se mnou dřív točili. Točili se mnou úplně na začátku. Jmenuju se Kosínové. Měli chvíli i vlastní kanál, který rozjížděli na ten. Nazbírali asi 12 000 odběratelů, ale to bylo před dvouma rokama, což bylo pěkný číslo. Filip ten tady bydlí pořád, ale Martin se odstěhoval do Brna a teďka se přistěhoval zpátky. Už jsme se párkrát sešli a domluvili jsme se na tom, že do budoucna pravděpodobně budeme taky točit nějaký společný videa. Takže se můžete těšit na, já doufám, že parádní, jak skeče, tak challenge, tak vlogy, to nebo to možná budeme v tom pokračovat, takže to je, já si myslím, pro vás super zpráva, že Kosínové se pomalu vrací. Samozřejmě neznamená to, že zanevřu na Vambiho a Máru ani náhodou. S Vambiho a Márou samozřejmě taky budeme točit dál. Možná bychom to někdy s Hecu mohli třeba nakombinovat, aby tam byly oba, jak, nebo jakoby i Mára a Vambi a zároveň i Kosínové, že by to mohlo být vtipný. No, uvidíme. Takže to je taková zpráva, kterou jsem vám chtěl říct. A ve čtvrtek jsem vydal takový, dá se říct,
říct Q&A, jmenuje se to první kalba do komatu a ožrali učitel na lyžáku. Kdybyste si mysleli, že to je clickbait název, tak není, protože o těchto dvou věcech tam doopravdy mluvím. A tyhle dvě věci se tam opravdu staly, takže doporučuji se na to podívat, je to vtipný, je to takový trošku jiný Q&A, než točím normálně, protože, jak jsem říkal, rozdíl mezi Q&A a Askem je ten, že z Q&A to myslím víceméně vážně, když na něco odpovídám, a Asky prostě pro prdel, to jsou sarkastické otázky, nebo otázky můžou být v pohodě a sarkastické odpovědi, takže na Q&A, ne na Q&A, to už jste viděli, na Ask se můžete těšit. A chcete říct takovou jednu vtipnou, dá se říct, sílu YouTube? Já když jsem to vydal, tak jsem tam mluvil o autech, jako který auta bych si třeba do budoucna chtěl koupit. A mluvil jsem tam o tom, že se mi strašně líbí nový Superb. A jako do e-mailu mě, dá se říct, okamžitě přišla nabídka od týpka, který prostě, nevím jestli má autosalon nebo tam pracuje, ale říkal, že má k dispozici zlevněný Superb, tak jsem říkal hustý. Takže jako ten YouTube funguje i tímhle stylem, že člověk jenom něco zmíní a nikdo z toho chytí a takhle na to odpoví, což je strašně vtipný. Já teda mám oktávku, takže Superba si kupovat nebudu, fakt nemám plonkových 750 000, abych si koupil nový auto, to ne. Zrovna v tuhle tu chvíli si šetřím na hypotéku, protože přeci jen tenhle byt už nám jako s Marťou přijde docela malej. Jako on není malej, ale jelikož já pracuji z domova a Marťa pravděpodobně, jelikož díky své práci taky občas bude pracovat z domova, tak potřebuje minimálně ještě jednu místnost jako pracovnu. Takže zatím se koukáme po dalších nájmech a pomalu šetřím na hypošku, aby jsme si třeba do budoucna, neříkám teď, třeba za rok, za dva, mohli dovolit i něco vlastního. A jak jste viděli ten obraz, tak mě s ním přišel ještě, dá se říct, jeden dopis, nebo s ním. Přišel ve stejnou dobu, ale je to od někoho jiného a já jsem se rozhodl, že vám ho tady přečtu, nebo že se na něj společně podíváme. Já ještě nevím, co tam je, trošku to chrčelo. Jo, jasně, už chápu, proč to tak jako chrčelo se říká. Byla tam 2 koruna, děkuju, to mám na tu hypotéku. Pak tady byly nějaký, to nejsou nápisy, to mně přijde jako ořezaná tuška. A je to jakoby přilepený na papírky, Marťa Steak, takže díky moc. A na vlajce je dopis, a je fakt kratoučkej, takže to bude rychlý. Ahoj Steaku, promiň za pravopis, si můj nejyoutuber, neumím moc malovat, takže ta anglická vlajka se nepovedla. S Marťou vám to sluší, pozdrav do videa mě, Nikču a mýho bráchu. A Marťu a kotletku. Tak já děkuju. Ježiš. Zdravím. A to byl jeden z pár dopisů, který tady ještě mám. Teď jste si hodně psali o adresu, takže tak nějak jako předpokládám, že do 14 dní, do 3 týdnů by mohly přijít nějaký balíčky a dopisy, takže bychom si pak mohli udělat solo rozbalovačku. Jako za starých časů, já tady furt blbnu na těch nohách a pomalu padám. No, a já tohleto videjko asi ukončím. Zítra jedu s mamkou do IKEA, ještě nevím, jestli do Černého mostu nebo do Zličína. Každopádně, kdybyste třeba měli štěstí a cestu kolem, můžete se stavit. Klidně můžem krátce pokecat, případně dát fotku. Já se s váma rozloučím. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, že budete sledovat i nadále týdenní vlogy, že se připravíte na další nálož. Doufám, že pro vás super videí. Můžete se rovnou mrknout i na vedlejší kanál. Já jsem řekl mrknout a ono to znělo trošku jako něco jiného, učíš. Co? Kde vlastně točím hry a uvidíme se příště, tak se mějte krásně, hoďte lajčíka, ahoj.